Dobrý den, děti, tak kdo z vás mi řekne, co jste dělali o prázdninách? Paní učitelko, já vám řeknu, kde jsem byla. No, takže poslechneme si něco zajímavějšího, lidi. Takže já jsem byla v Americe. Jo, jsem v Americe. Já chápu, že teďka jako všichni strašně závidíte, protože vy jste byli maximálně tak někde na chatě nebo u babičky tady po Česku, taková ta basic dovolená. To já teda jako neznám, to jsem jako nikdy nezažila, takže jako nevím úplně jaký to je. Byla jsem v USA, do you understand, guys, do you understand? Yeah, USA. Nakoupila prostě pár ještě jako věcí, třeba jako, teď nechci moc flexit, jo, ale třeba ten telefon prostě, iPhone 222 Pro Max, jo, ale nezávidíte a doufám, že ho jako dobře vidíte. Pak jsem si koupila třeba takovýhle ještě snarty, jako ten se tady moc v Česku neprodává, jo. Já ho viděla teda snad v každý drogerce. Ty krávo, myslím si, že jako tady ho moc nenajdete, ale je moc dobrý. Mohla bych si ho prosím zkusit. Myslíš, že tobě ho půjčím? Viděla svoji držku někdy? V životě ne. Jo, já nechci, abyste mi záviděli nebo tak, to vůbec jako nechci. To jako vůbec. Ale kdybyste jako třeba ještě si nevšimli toho nového iPhoneu, tak já vám ho ještě takhle jako pošlu tu krabičku kolovat, kdybyste chtěli, jo? Ale nerozbít tu krabičku, jo? To je dražší jak vaše životy. Co jsem ve škole? Drž hubu, holube, co tady děláš zas?